Klapka, kamera, hele, a teď půjdu a spadnu do té jámy, sleduj. No takže ahoj vám všem, tady je Myškule a Lenďule mi dělá klapku a za mnou je jáma. A vy se konečně dočkáte dalšího videa od zakázaný youtuberky Myškule. S monoklem. Další video od zakázané youtuberky Myškule ze skal. Protože kousek od skal bydlím, tak teď to bude zase často ze skal. Protože, jak si radšte všimnou, tak to mouňo, který tady mám, tak to nemám, protože bych se prala, já se neperu, ale normálně mi nafackovala vrtačka. Řeknu vám to tak, jak se to stalo, i když je to trapné, prostě mi nafackovala vrtačka. No, takhle to dopadlo. No a protože za mnou přijela Lenďule, tak jsme šli na výlet a můžeme konečně natočit nějaký video, protože já jsem si vědoma, že to prostě flákám poslední dobou, tak to zkusím napravit trošku. Ale nebudu radši nic slibovat, protože jak víme, tak sliby chyby. Ale zkusím to. A my vám chceme ukázat sněženky a jámy. No a to video bude o všem možným. Hlavně o sebepoznávání. No a taky o té krásné přírodě, která všude okolo nás právě se právě probouzí do přicházejícího jara. Takže rostou kytičky, sněženky, ledulky a tak všechno možné. Jak si radšte všimnout, je takhle krásný políčko sněženek. A bude jaro. Který nám říkají, Lenďulko, že bude jaro. Takže konečně se dočkáme jara. Protože to nejsou sněženky a machři, to jsou sněženky a jámy. Ne, že by jsme byli machři. Ale jsme tady v našem oblíbeném a držbách. Tady, jak si radšte všimnout, je takováhle gigantická hluboká jáma. Do který když padnete, když byste šli lesem, jo, tak z ní nikdy život nevěděte sebe odpuštění, viď, Lenďule? Sebeláska. Je to lepší než drogy, prej. Sebeláska. No, to je jasné. Vyzkoušeno, ověřeno, tečka. Můžeme potvrdit. Proto milujte se a radši se moc nemnožte. Ale makejte na sobě. Jo, a nedívejte se ven, okolo sebe, abyste něco soudili, ale do sebe. No a až se z toho vyzvracíte, tak si odpusťte a uvidíte, jak se vám uleví. A ten svět se taky změní k lepšímu. My vidíme venku, to máme v sobě, my si to promítáme. Přesně tak. Ano, správně, Lenďule. No a my jdeme takhle k tomu bivojovi, jak jsem tam byla i minule, ale nenatočila jsem vůbec nic, protože jsem tam došla zmrzlá úplně na sráč a byla mi taková zima, že jsem si rozdělala oheň a tím to haslo. Ta zima tady v těch skalách je fakt drsná, takže jsem si tu musela udělat takový záchranný ohýnek, abych to vůbec jako vydejchala. Takže vás zdravím z dalšího outdoorového videa z nádherný romantiky a držbožsko-teplický skal, kde jsem teda nalejil a kde trpím. Protože ta zima, jaká je, tak teda krutý. No a vzhledem k tomu, že jsem ušla asi 100 km a těch samých 100 km musím ujít zpátky, tak je to takový děsivý. Tak se zatím ohřívám u ohně a za chvilku musím vyrazit. Já je opravdu klika, že
teda jsem ten srub našel a že se tu dá rozdělat ten oheň. Je tu skvělo, protože kdyby to tu nebylo, tak mám asi problém. Teda v tuhle chvíli to vám můžu rovnou říct takhle na rovinu, že mám asi fakt problém. No tak jsem chtěla promluvit něco o té politické situaci, která je stále na hovno. Protože ta fašistická vláda na spolupráci s americkýma soudruhama se rozhodla, že teda ten český národ definitivně zničí. Ale jak je takováhle kosa, tak já nejsem schopná asi ani nic vymyslet. Takže tohle bude takový video, ani nevím o čem. Mé předpoklady, že se nás ten soudruh Pavel, náš nový pan prezident, bude snažit zmanipulovat do té války proti Rusku, tak se ukazuje jako, že jsem se opět nemýlila, že to tak opravdu bude. Takže všichni, co volili Pavla, volili válku, aniž by to věděli. No a já doufám, že už to lidem konečně začne docházet a že se teda konečně pochopí, jaká sračka se tu opět s nima hraje a že si to nenecháte líbit lidi, protože ty papalášové, ty na tu Ukrajinu bojovat nepůjdou, že jo? Tam se budou snažit nahnat vás. Jo, to znamená všichni ty Rakušanové a celý ten fialový hnus, tak nikdo z nich tam nepůjde, jo? Ale tu zbraň dostanete vy, teda jestli nějakou vůbec dostanete, možná dostanete tak možná motiku nebo rejček nebo něco takového, protože všechno, co se dalo použít, tak už na té Ukrajině je. No a na mě to dělá takový dojem, že celá ta akce vlastně slouží jenom k tomu, aby to odzbrojilo ty jednotlivý národní armády, že jo, a mohla se to pak jakoby sjednotit pod tu jednosvětovou vládu nejspíš, protože jiný význam a jiný smysl to nemá. No a je to přesně tak, jak jsem si myslela, že je to prostě závěrečný boj mezi dobrem a zlem tady na té planetě. Já pořád doufám, že vyhraje dobro, i když to tak už moc nevypadá, ale pořád doufám, že jo. Nicméně nepředbíhala bych událostem, aby jsme se ještě nedivili. No, takže asi tak, kamarádi, přátelé a sledovači mých videí. Já mám takovou tuchu, že z toho dnešního natáčení toho moc nebude. Protože ta zima je teda opravdu krutopřísná. A v takový zimě se toho moc dělat prostě nedá. Takže já to beru jako hezkou procházku. Ale bohužel bez velmiho dalšího setu, protože natáčet se v tomhle tom teda fakt nedá. Nebo hodně blbě. Takže si tu dám svého oblíbeného ženta a půjdu někam do prdele opět zpátky. Pustím si nějakou písničku na cestu domů a vydám se pěkně na cestu k domovu. Má to teda jednu jedinou výhodu. Teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. No, to je jedno. Ne, to tady pěkný. Jo, už vím, jakou to má výhodu. Má to výhodu tu, že ta cesta zpátky je z kopce celá. Tudíž, že se bude líp, než se šlo sem, protože se mi to teda brutálně vyšlo. Je to fakt hustý. No, ohně mi pomaličku dohořívá. Ono to vypadá, že je hrozně pěkně, no. Ono teda hrozně pěkně je. Pak svítí sluníčko, je nádherně, ale bohužel, když v tom videu necítíte tu zimu a kdybyste byli tady, tak byste pochopili, že to není žádná sranda, že tady jde opravdu skoro o život. Takže já se vydám na úprk. Takovej úprk domů, protože nic mi vlastně nezbývá, než uprchnout. Ukážu, jak je to tady pěkný. Dáme ten srub. No tady je záchranný ohniště. Zaplastám za ní. Kdyby tu nebylo, tak jsem asi dneska zmrzl. No každopádně si sem udělám cestu ještě někdy v létě. Asi i s přespáním. Ona se mi tu jednou to video natočit pojde. Tak a s prvním otevřeným místem se nám objevila takováhle nádherná vyhlídka. Do skal. No tak je další den. Protože včera jsem tu procházku teda vzdala. To byla fakt taková zima, že se to nedalo moc vydržet.
takže to video dotočím teďko tady. Kde na chalupě. Dorad. V tom? V dílně? Tam někde vyšší? Ne, tadyhle je, hele, bohy, sorry. No a protože tu mám na návštěvě strejdu bohyho, tak si jdeme se strejdou bohym trošičku zastřílet. Zase potrénovat. Takže si tu chystáme takhle zbraně a budeme střílet tamhle na nějaký terč. A dáme tam ještě tenhle terč. No, je potřeba tady vyměnit baterku v klimátoru, aby mi to hezky mířilo. A hned jakmile bude vyměněná baterka v klimátoru, se budeme moct vrhnout na střílení, protože trénovat se musí a ten život není jenom o lásce a radovánkách. Ale bohužel, protože našemu světu vládnou psychopati, tak je ten svět i o tom umět se jim jaksi ubránit. A na to, aby jsme se jim dokázali ubránit, je potřeba mít čin a vědět jak. Protože bez toho to zkrátka nedáte. Jo, pokud máte funguje, tak to je super. Teď se dívejte, jak střelím bohyho do zadku, jo. Pohodě, já jsem bez páteř. Tak bohy, už mám nabito. Bohy to zdržuje. Tak Bohánku, řekni tady divákům vyšpůle světa, co tady vyrábíš. To je důležitý. To je důležitý? No, to je důležitý. Bude výbuch, když se do toho trefíme. Ty máš patronu. Ty kráso, a jo. A tohle to je, mělo by to fungovat, jako fungovalo, když jsem byl malý, ale dneska už můžou být čerty jiný, jo. Jasně no. Takže tohle to tu vyrábí bohy. Aha, aha. Jdi tam odsud, já se trefím. Krávy. Jo, to mi taky napadlo, ale... To už bylo rád. To možný, no. Kam čili? Do madrace? Do madrace, no, zatím. Klop si nožičky. Musíme ze stojena. Nebo ze stojena. Bude složitější, okay. Že to trefíme jak na tom. Aha. Tak to se nepovedlo. I mistr Nemehlo se může utnout, ono se mu to povedlo. No, právě, vole. Můžeme si to odjistit. Tady jo. Myslím, že tady někde, no. Nebo nevím, tadyhle tady. Asi pod tím. Takhle dolů? Asi jo, já nevím. Jo, pěkný. A kam jsi to mrdnul? On se spadlo. Netrefila. Takže stojí to vždycky nejde obtížný. Ty duchovky je výhoda, že tam nemusíš lítat, vole. Kurva, že mi tam měl, mi to cuklo, na. Není to tak jednoduchý, viď? Aha. To by to měl být, vole, nějaká těžší prohra, vole. Prohra je... Mohli pak dotáhnout ještě nějaký dřevo tamhle ze zhora, vole, z lesejka. Musíš s tím počítat, vole, je to nakřivo, já vím. Je to nabitý? Ne. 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 Ale to svítí někam úplně do džabu, vole. Že ne, že to se živělo. Že to svítí, kaž? No nevidím ji teďko. Není to tak jednoduchý. Nevím, že jsme si mohli k tomu lehnout, je to úplně jinak. Můžem, ale byli bychom hrozně špinaví. Co bude mít
Tak se bude mít? Bude král nebo královna? A druhý obsluhuje. Je tak? Jak dlouho? No, to nevím. Hoď. Hoď. Děla. Zase vedle. Takže já na sobě tam vyterče a to se zvedalo vždycky, vole. Ležící střelec, stojící střelec, jo, kulometr hnízd do 150 metrů a měl si kulometr, no sapr, že jo, a 150 metrů, 100 a 50. A trefoval ses, no. Ale teď už to skoro mi přišlo, že bych se trefit mohla, vole. Tak bohu, já to nedala. Bohužel. Já jsem mladší, můžu blíž. Bohane, nekecej, vole. A jo, je, no. Ty vole, ty jsi had. Jsem, nežel. Dobrý, no. No, ty vole. Fakt to trefil. Jo. Máme proto naštěstí i důkaz. Vidíte, jak je to tam ohořelý? Tak to bohy trefil. V tom je totiž náplň ze syrek. Jestli chceš zkusit tu patronu, to je ta spodní, ne. To je ta v tom plotě. Na tom plotě, no. No ty vole, to bys byl hodně dobrý. Bohy, chvilka. A prd. No my jsme se chtěli takhle s Bohánkem ještě projít. Na dřevo, do remístku. Tady u nás. Protože už zase nemám čím topit. Tak abych měla čím topit, tak si musím něco nazbírat. No a bohy je tak hodnej, že mi šel pomoct. Ne, nic mi nezbylo. No jen to řekni, vole, všem. Nezbylo ti nic jinýho, jo? Ty hade. Slyšíte ho, jo? Keca. Přitom já jsem na něj tak hodná, na toho bohana. To jsem vám chtěla říct, že jsem se včera dočetla, že průměrná životnost vojáka na té Ukrajině, jo? Jenom abyste věděli, co vás čeká. 4 minuty. Jo, takže 4 minuty máte šanci to přežít, takže tím zdravím všechny, kdo si zvolili generála a vždycky si vzpomeňte na ty 4 minuty. No, ty budeš zase za kundu. No. Takže jestli nás tam ta fašistická vláda nažene, nebo teda vás, protože mě tam nenažene zcela 100%, to jsem rozhodnutá. To se od těch debilů radši nechám zastřelit. Tak vydržíte 4 minuty prostě. No tak s tím počítejte a těšte se. No to jsme u toho zaneřáděnýho pramene. Hlavně, že nám soudruzy, vole, zakazují jezdit do lesa, víš? A tak to vypadá takhle, vole. To je humus, co? Ale podle mě, kdyby se to vyčistilo, tak to je normálně zdravý pramen, že jo? Ten je jenom prostě zahumusenej, vole. Nějaká židle, že jo? Nějaký prostě sračky v tom, vole. Já už jsem z toho minule vytáhla tu židli, vole. Tadyhle je další, koukej, vole. To je úletné, ty vole. Takhle se lidi chovají, ty vole. K tomu nejcennějšímu, co tady na zemi máme, vole. To je kromě vzduchu voda. Debilové, vole. A nám budou zakazovat jezdit autama, vole, a dělat nám uhlíkový, vole, stopy a sračky a pičoviny. A to víš, že už začali počítat, jo, zkušebně to COčko. COčkovou stopu, už některé banky s tím přišly. Prej na Slovensku, ta nějaká jejich agrobanka, nebo co tam mají. No. Tatra banka, vole. No, tak ta už prej zkusmo jako udává tu uhlíkovou zátěž, vole, u všeho, co jakoby u každý transakce, kterou děláš třeba přes platební kartu, nebo tak ti to vypočítá tu uhlíkovou stopu. A teď oni mají v plánu, že prostě třeba to... No ne, že třeba to maso, nebo když si jdeš do krámu si něco koupit, a tak ono ti to spočítá tu uhlíkovou stopu a ty budeš mít nějaký limit na měsíc. Co uhlíková stopa, jakoby? No jakoby to, co, já nevím, kráva prdí, vole, vydechuje COčko, rozumíš? Že tam v ceně, vole. Já to chápu, ale teď to budeš mít, teď to tam budeš mít rozepsaný a budeš mít nějaký limit, vole, a ten limit, jakmile přešvihneš, tak to budeš mít dražší, vole, všechno. Takže si budeš moc dál kupovat maso, ale budeš ho mít třeba za dvakrát tolik, vole. Takže na to, abyste šel z ráno vystrat, budeš vyplňovat formulář, jo?
No, v podstatě. No bohy vole, takže teď si připrav, že budeš takhle uhlíkovou stopu. Za sebou si počítat pěkně. Že no. Zapomeň na nějaký vole, tateráčky a pičoviny vole. Nevím, čemu to je do prdele, tyjo. Když no volíš dcerou a vole, kypří půdu no, vole. No jasně, samozřejmě a navíc lítaj vole tryskáčema soukromýma, který mají tu uhlíkovou stopu jako miliardkrát takovou. Nevím, nějaká krava, vole. No ježišmarja. To samý ty trajekty, že jo. Problém je v tom, že oni můžou a my ne. Jakoby... Na obloze se objevilo cosi, co udělalo takovouhle zvláštní pekelnou dráhu. A pak to zmizelo, když... A pak to zmizelo. Zhodí prostě v atmosféře nějaký kůz, jo, když to vlítá. No protože to podle mě byla raketa, vole. To musel jakoby někdo to pilotovat, jakoby víš? Nebo já nevím. Tak se podívej, jak se to úplně jinak rozpadá, že jo, ta čára. A navíc, jak to začalo mizet, tak to, takže ty hodiny byly úplně modré a takové jasné, úplně jak chvost. Tak jak by to hodilo. No ale tohle to ti neudá normálně, jakoby. Takovouhle zatáčku, ostrou a hned zpátky. Tak, to máme, v komoře je myš. A poslušila jsem se a šla jsem zase domů. No, a předtím jsme tu byli, to se začalo smívat, tak dneska tu budeme trošku dřív a právě se bavíme o tom, abyste se nenechali manipulovat do vzájemné nenávisti, že je to zbytečné, takže aby ty neočkovaní nestály proti těm očkovaným, ale co, Lenďule, jak k tomu postupovat? To, když víš, že ty očkovaný na tebe přenášejí ty spike proteiny. No, ale myslím, že taky je to jejich, jak každý někdo proti někomu výsledky se západu. To je na hovno, viď? To je proti Zemanovi. Já vím, no. Vrábel proti Reichovi. No. No, že se takhle hádá i ta vlastenecká scéna, to je fakt krutý. To je taky záměr, že jo? Prostě oni chtějí rozdělit tu společnost, aby jsme se vzájemně nenáviděli. A to je základ. Takže je dobrý se naopak mít rádi a pomáhat si. Jinak to taky blbě skončí. Jdeme do šíleného obce. No, takhle to tu vypadá. Tamhle jsou takhle všude skály. A úplně nahoře, na samotném vrcholku, je právě ten srub Bivoli. Tam snad dojdeme. No a po další chvilince se dotkáme na dalším nádherném místě. Což je to po. Jestli si račte všimnout, je další spousta překrásných míst a skalních ostrohů a výběžků. Tady v něj zákoutí. Lendílko? Já jsem tady. Tady jsme v takových nádherných, úplně ztracených a zapomenutých míst, kam se běžní turisté jen velmi obtížně či vůbec dostanou. Teda nedostanou spíš. Ale kde to stojí rozhodně za to. No a tady jsou takový trinský suťový jeskyně a propadliště. Do kterých je dobrý teda nezaučet. Což tady to vypadá, že by se zaučet dalo velmi snadno. Do kterých jsou prostě nádherný jeskyní prostory. Kudy to nejde, Lendí? Kudy to nejde, musíme okolo. Tam to končí jámou. No a tady je důkaz, že zima ještě neskončila, bohužel. Ještě pořád jsou tu rampouchy. Lesa. Ano, tady jsem si dělal Lendí oheň, takže jsem ti sem minule došla. Tady jsem si na to rozdělal oheň a tím jsem skončila. Protože jsem byla úplně durk, tak jsem tady 2 hodiny sušila všechny věci, ale hotovo. Bylo vymalováno, bylo po natáčení a bylo po všem. Tak rozděláme si bohýnek, nebo? Ano. Dobře. Tak malinké jenom vy, uděláme takovej. Symboličkou bych úplně jako zase nedělala, ale... Ojej.
No, to chce suchý, suchý klacky, aby jsme těch signálů posílali právě tu lidi. Měli jsme si říct bušta, vůbec jak si tu bušta. Máme ale bagetku. A jo, my máme bagetku, my si můžeme dát bagetku, tak to je dobrý. A sladkosti máme taky, no. To je snad lepší než buš, dokonce člověče, taková bagetka. Cože je s hmyzem? No s hmyzem zatím ne, lindule, ale... Můžu ti říct, že podle všech informací, které se mi dostávají pod ruku, tak to vypadá tak, že na tom usilovně pracují. Na tomto svém hmyzím plánu, no to vím. Naštěstí oni zase opět začali v samé pravdě, v samé lásce Amerikou. Takže to chvilinku potrvá, než to k nám dojde, ale dojde, že jo, to je jasný. Teď ty procesy jsou globální a... Oni zkrátka jedou. To je taky síla, co? Jak se za dva roky stane z demokracie, teda... Jak se za dva roky stane z fašismu demokracie, že nikomu to není divný. Nikdo to nechápe, všichni si myslí, že je to jako OK. Že je to vlastně... Já myslím, že s tím začali nový vedle, jestli to nepovede, to už chtěli na stoli, rozbůle, to začali. No samozřejmě, že tak tím začal Hitler prostě. Ale tak stýkaně, aby jsme ale pak to úplně otočili. A no, ano, udělali z něj špatného. A přitom je to dělají. Nebo oni nejsou to samý, oni jsou horší, než byl ten Hitler. Protože, no. Protože ten Hitler aspoň experimentoval, když už teda je to hnusný, ale aspoň experimentoval na těch chudácích z těch koncentračních táborech, ale tyhle zmrdy, ty experimentují na celém lidstvu a je jim to úplně jedno. Nesouhlasím. Je jim to úplně šunák, Landule. A to je peklo. No. Jak jsou ty lidi debilní a nechají si to krásně líbit od těch čuráků. To pak? S maminkama. Ne, ne, vůbec. Vůbec by to neudělali. Ne, ne. Rusy a Ukrajinci. Kde pak? Rouškovaný, nerouškovaný. Ale náhodou. Ani náhodou. To je takový hodný. Oni nelžou. To my jsme dezoláky dezinformovaní. No, samozřejmě. Pro ruský šváby. Nezapomeň říct. Co to babi? Chlavové. Pro ruský schvabové. No, to nám to taky vysvětlí kokot, tyho schvab. Já vždycky, když ho vidím v těch brejlích pašou na tyhle, fuj, ten je tak odporný. Tu nechutnou nelidskou politiku, tyhle, fuj, protilidskou. My bychom se totiž na ně měli normálně vysrat, že úplně se na ně prostě vysrát, prostě vysrat. Vůbec no, jo, ale jak tam udělat, když jedu do svého rodného města, jen tam vlezu ukrajinská vlajka, proč na katedrále svatého Víta? Já prostě vidím, že už je to nacifikovaný. No, tak je potřeba tu vlajku hned zapálit, že jo, aby... Jak se tam dostanu? Aby to bylo jasný, že jo. To viděla, co se stalo u muzea, a chtěli jenom sundat, ne zapálit. Hele, a on byl jakoby odsouzený za to, že požádal, aby jí sundali? No, už minule. To třeba před půl rokem. A jak to, že teda nebyl odsouzený, to všichni, co... Vždyť to nebyl jenom tenhle ten, že? Vždyť přeci Věrka, tenkrát CNS, ta žádala zase v tom kladenském divadle a takhle, tak to by měla být taky odsouzená, ne? Jak to bylo přesně, Věrka asi to jenom napsala nějak, nebo tam přišla osobně a chtěla to sundat? Ne, osobně myslím, že ne, napsala to. A nevím, jak to bylo s tím Slavkem Popelcem. A on tam šel osobně? On tam šel a ptal se těch, taky snad těch policajtů, proč to tam je a jestli by to sundali, a, nebo to sundá sám a byl tam s tím klukem. A chtěl to jako sundat fyzicky, tak to už jako... Jo, no tak to už je to už, tam byl to už ten, je ten trestný čin, no. A za co? Šíření nenávisti, nebo co mu dali? Nevím, jestli hanobení národa, člověče, co on měl, dezinformace taky. Já teď to nevím, ale to na půl roku, ještě se odvolává. To není ale půl roku
protože dostal půl roku. Na 2 roky snad, 6 měsíců. Podmínku. Na 2 roky podmínku, no. Takže, ale už ji porušil teďka, že jo, tu podmínku u toho muzea. V tom případě. Jo, on už byl předtím jakoby odsouzený za to, aha. No jo, no tak to. Měl chvíli, než Vrátel měl ten soud, první stání, který ještě nedokončili, tak on už pár dní předtím, třeba týden, byl odsouzený. No a Reichl teď na něj zavolal policajte, když tam prosí lidi, aby šli s ním, aby nás bylo víc, tak se to mě posel záda, už to už je konečná. Nacifikace lidí se hájí tím, že upozornila policii, měli zakročit a zatknout ho. Ty vole, za co? Když tam nechtěl žádný vlajky, tak on se sundal Ukrajinskou. No jasně. Našeho národního muzea, no to nepochopíš taky. To nepochopíš. Kam až do jakých extrémů to dostal. To prostě nepochopíš, jen tohle. No ale my to chápem, ale protože... v tom chaosu. My to chápem už nějakou dobu a prostě to jakoby, jakmile to začneš chápat takhle hloubš, tak už pak je ti to jasný, ty procesy, to je odhalitelný, že jo, ty mě v tom vidí, já v tom vidím tu lež pokaždý, když slyším no, nějaký ty... Cítíš. No, a když to nevidím, tak to cítím, přesně tak, protože ta intuice nikdy nelže, že? Opět jsem se o tom přesvědčil. No, na vlastní kůži. Když jsem ji neposlechla a opět mám z toho jenom sračky a problémy, no. A kdy ty se poučíš tak? Já se nepoučím nikdy. No. Ne, protože prostě já jsem jakoby moc hodná na ty lidi, že jo, mě jich je líto, já jim všem chci vyhovět vždycky a pomoct. Ale to nemůžeš, musíš tam cítit i sebe, co, proč to děláš? Ty lidi tě zneužívají hrozně. Ano, tak zneužívají, no, svým způsobem, ale jakoby, to je moje blbost, že se nechám zneužít. Ty jako vůbec nepřemýšlíš o tom, že ti někdo ti řekne, hele, půjč mi dovez, přivez a ty vlastně stačí, že nepřemýšlet. Ale ne, ani to je jako... Ani nedělej to a ty už jsi na cestě, ty už jdeš, to už se mi dá pomoct ani. Ale já o tom třeba i přemýšlím, ale prostě je to, rozumíš, no. Tomu není rady, tomu není pomoci. Tomu není pomoci a mně teda není pomoci rozhodně, já jsem prostě ztracený případ. A to je ale jenom všechno za to, že jsem hodná, rozumíš, nic jiného v tom není prostě. Ale tak o tom přemýšlej, proč to děláš, jestli chceš obdiv těch lidí, anebo máš dobrý pocit, že někomu pomůžeš, nebo asi oboje, člověk chceš, jakoby... chceš za to slávu, nebo poděkování, nebo chceš za no, to ne, kamarády. Ano, já si vždycky, potřebuješ uznání. Vždycky říkám, že to dělám úplně nezištně, protože prostě je to tak správně. No, ale přemýšlej, jestli je to pravda. No není to pravda, to pochopitelně, nechceš, že to no, není pravda. No, právě, jakoby no. Vnitřně no. Vím... Že jo, že to člověk stejně no, dělá chceš, proto, no. Aby měl to uznání, proto, no, aby měl ty kamarády, tak, proto, tak, aby no. Ho měli ty lidi no. Rádi, že jo, no. Proto to děláš. No. No. To je právě ale špatně, no. Máš nějak pomoc opravdu z nežistní lásky, nebo ještě taky přemýšlet, jestli to tomu člověku pomůže, ono by mu pomohlo víc, kdybys mu dala facku třeba někdy v nějakých případech, že jo. No, nebo mu řekla, jdi do prdele, tak on se probere něco a začne něco dělat sám. Tam, že ty vlastně taky se dostáváš do té karmy toho druhého vlastně a narušuješ to, co má být a tak se ta karma pak vozí po tobě a ty seš furt v samých sračkách. Já vím, ale mě třeba vadí to, co jsi udělala včera ty večer, jak jsi, jakoby udělala jsi to asi správně, ale mě to vadí prostě. No, já si myslím, že to je zbytečný. No, protože mě to prostě drtí, já nechci poslouchat ve své přítomnosti nějaký nadávky, urážky, nenávist, jako proč? Nechci prostě. Nechci to vůbec okolo sebe mít. Proto mi to vadí. A vadilo by mi to u všech. Vadí mi to i úplně neznámých lidí, že, co se hádají někde na ulici a mi potom per, tak taky mi to vadí. Proč to mám poslouchat? Rozumíš? Já tomu rozumím, ale já jsem to nedělala z nenávisti. To já vím, že ne. To, ty jsi to udělala v podstatě správně a udělala jsi to tak, že ale cítíš, taky, jak to cítíš. No, ale taky nevím, jestli taky si to v sobě hledám. No. A teď si ale odpověz pravdivě, jestli jsi to udělala kvůli tomu, že chceš, jakoby, abych já ti byla vděčná. Ne, to ne. To ne? Jsi jistá? No. Jestli ti to bylo opravdu upřímně, tě to tak nasralo, že se mi to stalo? Nasralo mi to moc, jakože ti někdo ublížil. To no ale tak oni mi ublížili ale... nechtěně, že oni mi nechtěli ublížit, to se nestalo no, jakoby no. Schválně, že jo, kdyby to udělala schválně, tak je to trošku jiný level, ale ona to schválně neudělala, ona to udělala, protože by to má, důvosti, jako. No. Ale zase je k tobě, jak ty můžeš, už ti bude 50, k mému střevu 20 letýmu to udělat, že jo, ty.
Ježíš, no tak tam prostě potřebovali s vozejkem do lesa, nikdo jiný kouli neměl, měla jsem jenom já, no tak jsem jí půjčila to auto s tou koulí, no tak jako já nevím, co jsem měla dělat, no měla jsem se na ní vysrat, no. No dobře, tak oni by do práce nešli, že byl mě furt nasraný, no protože jsem tohle, že jo. Já nevím, no to je prostě těžký, no tak. A já vím, že jsem si zkomplikovala život, úplně šíleně jsem si zkomplikovala život. Všem furt si ho jenom komplikuješ. No dobrý, a to se mám na ty lidi vysrat prostě. Mysli vždycky ten na sebe, mysli na tu sebelásku. Přemýšlej, promítni si to dobře, já jim chci pomoct a co kdyby. Míšo, já jsem ti taky půjčila auto. Kde začíná sebe, kde končí sebeláska a začíná sobectví? No. Jakoby kde taky je ten bod? Musíš více ti poznat, no. To je taky těžký. Protože jakoby, ano, odmítnout něco, že nechceš ublížit sobě sama je krásný. Ale pomoc ostatnímu, ale jakoby, pomoc druhým, kde to tam je. Když prostě ty lidi potřebují pomoc a všichni se na ně vyserou, tak to je těžký, že jo? To je to samý, proč já jezdím za tím Jirkou do té basy, že jo? Protože je to kamarád, mám ho ráda, já vím, že udělal pruser, že on to ví taky, víme to všichni. No, že jakoby to, co dělal, se dělat nemá, ale do prdele nikoho nemá, že jo? Nebo ty rodiče toho úplně odepsali. Když jezdíte tři, tak proč se najdou jiný, tak jednou jede jedna, druhá, třetí. No, když my tam jezdíme, já jsem tam nebyla vždycky, že jo? Ale byla jsem tam párkrát, no. A vždycky vidím, že mi to udělá radost a jako já si pak říkám, jako kdyby se to nedej bože někdy stalo mně, tak mi taky udělá radost, že tak, za mnou někdo přijede. To je to zjištní, co, proč to děláš? No ne, to to není pravda, že to dělám proto. Dělám to proto, že mám ráda a že mi to líto. No, ale jako... No a doufáš, že za to teda někdo přijde taky za tebou. No, to si říkám k tomu... Není tohle na prvním místě. No není, že? Protože já nechci, aby se mi něco takového stalo a budu dělat všechno proto, aby se mi to nestalo. Ale stát se to v dnešním světě může, že jo, kort. Když už nás zavírají za naše vlastní názory, že jo, a... No a to jsme zase u toho, prostě nejdůležitější na tom všem je ta introspekce. Ať se na mě, ať si říká, kdo chce, co chce, je to celé pouze o introspekci. Můžeš poslouchat, jak to je nitra, tak to je já. Protože všechny ty cesty vedou dovnitř, nikoli ven. Je to tak, no. Taky jsem chodila za Honzikem do vězení, no to přesto pamatuju. No tak ten Jirka je můj kamarád, no, prostě to, nebo kamarád, je to v podstatě cizí člověk, ale jakoby kamarád, no, tak... Ten Honza byl taky kamarád mý dcery, no, ještě, takže... Vidíš, no, taky si se na něj nevysrala, že a mohla si. A bylo to hnusný a bylo mi v toho hodně zlá, v toho vězení. No, to je jasný. Hrozná energie. Je tam hrozná energie, no, je to hnus. Ale představit si právě být na té druhé straně. Žál na jednu stranu v obdivu, protože on to k tomu přistupuje, takže je s tím úplně jakoby smířený. To je právě ono, no, přijímám, že jsem v base. Přijímám, že no, jsem co jinýho máš dělat? Průser, no. Zkus být v base můžeš a nepřijmout z toho. Jakoby to se tam zblázníš, to se tam zblázníš, ale... To zabiješ, no. Můžeš se naprostě a to. No, to se prý, ale... teď jak jsme byli za ním v tom Liberci, tak to... Takže no to někdo udělal den před tím tam přímo, kde, co jsme byli. Já věřím tomu, že spoustě lidem to dokonce i fakt pomůže, no. Mě líto tý Teresky hrozně od toho Toníčka, ty vole. To je taky šťuntě, jako. To by je líto všech. No je, protože je dítě to hrozný. A kvůli tomu občas na někoho vyjedu, no. Tak mi to taky promiň. Někdy já se na tebe nezavím. Ale to je to. Sralo mě to včera, protože jsem to nechtěla poslouchat, že je mi to protivný a akorát člověk si kazí to, že už se dostaneš na nějakou určitou energetickou hladinu do nějakých jako pozitivních vibrací a tohle toto všechno smete zase zpátky. No, prostě zase se cítíš blbě, zase je ti na hovno, že? Já jsem to pak jako srovnala, jsem ji nakonec odpustila, se s tím viděla a dost jsem vylítla nahoru, ještě víc, než jsem dala předtím. A opět je to zase o té introspekci, že jo? Opět je to o tom zrcadlení se, sebe. No, no my k tomu životu prostě musíme přistupovat tak, že je to tak, že si vytváříme tu realitu těma svýma myšlenkama, že jo? To je prostě alfa omega všeho. A ty myšlenky, které máme, zkrátka fyzicky vytvářejí ten svět okolo nás, který pak pociťujeme jako tu projevenou realitu a taky k tomu prostě potřeba přistupovat. To znamená, dokud se nezmění naše myšlení, dokud se nepoznáme sami, tak budeme furt tam, kde jsme. Jediná cesta ven je poznat se. Poznat se a začít se mít ráda. No. Tak třeba to zasvěcení, to bylo
to, co se mi stalo s tím sokolem, že jo, to je úplně jako typický. Mně se to stalo s mým manželem několikrát. S Ivánkem? Vy jste si ale taky dávali hroznou čečku. A když jsem vás viděla na té chatě teďko spolu nebo v loni, že jak jsme tam byli, tak pršelo. Jak jsem za tebou přijel na ten jeden den, když jste zase byli v sobě. Stačí, že se zatelefonujem někde. No. Řežeš dříví. No, to jsem si zase taky nepochopil. Jako na jednu stranu chápu, ale na druhou je přesně ono, tak že? Tak neudržím ty emoce, no. Já jsem se na to ještě nepovznesla. Možná u jiných lidí, jo, a zrovna u něj, když to máš pochopit, že je takový kretén. Když se pomáhat Ukrajincům, posílají peníze, to tak je rozumí. No. To je to, které máš vždycky. No. Co jsi se s ním neměla dělat? Jo, mě bylo 19, já byla úplný hovno. Právě. No se mi hrozně líbí, jestli je pravda to všechny ty záležitosti o té vnitřní zemi. Tak ta civilizace, jak se tam dožívá jakoby vyššího věku než my, že prostě... Se nedělají takový hovno. Tam vstupují do manželství, jako když jim je... Konec. 60, 70, neslyšela jsem něco. Ne, ty mají děti, když už jim to nejde. No ne, no tak když se dožívají třeba 500 let, že jo, tak jim to jde. No. No. Je to jako tady, když jsme 21. No. A teď si vím, že tam je to o té míře té zkušenosti, ta dlouhověkost, že prostě ten takhle starý člověk má několikanásobně větší zkušenost životní, než máš ty, že jo, to je ta práce na sobě potom úplně o něčem jiným. Co stihneš za 70 let, když tě ještě k tomu pruděj a všichni ti bránějí v tom dosáhnout nějakého pokroku, že jo? Nějakého sebeuvědomění, nebo už jenom tý pitomý sebelásky. No, pitomý. No, není pitomá, to je důležitý, že jo? Ale jak se má člověk milovat sám sebe, když od malička ti to dávají všichni sežrát, od malička s tebou všichni dělají kreténa. Tam ti to nasázejí všechno do té duše. Všechny názory, jako rozumíš. To, že se nechceš podílet na té společnosti, to, že nechceš chodit do práce, protože ti to přijde debilní a ztráta času. A otrok. Tak to rázem všichni tě považují za asociála, nemakačenka, dezoláta. Přitom já někdy mám pocit, že by mi někdo měl platit za to, co jakoby... Rozumíš, já se v sobě babrám tak hodně, že to je prostě bolestivý, že to taky je namáhavý, že kolikrát to člověka vyčerpá. A pak za to ještě dostanu vynadáno, že jsem místo toho, abych tamhle vole makala na někoho a vydělávala jiným lidem peníze, tak jsem v lese a zabírám se sama sebou a je to špatně. Totiž tady v tom mě hrozně fascinoval nepodmíněný příjem Rudolfa Steinera, oni už to asi zneužili úplně jinak. Mně vlastně v té společnosti mělo být, že nebudou žádný daně, žádný sociální dávky. Daně teda jo. Žádný sociální dávky, daně jenom jedny. Ale ten příjem bude třeba jako teďka u nás tady v té situaci a inflaci by to bylo, dejme tomu, 30 tisíc korun. Nepodmíněný příjem, který dostane každý člověk, snad to bylo od narození. Máš ještě, může dává maminka na účet. A ty se můžeš rozhodnout, je to i dobrý jako pro umělce, že máš příjem, nikdo nemusí dělat, máš tady tu dávku a ty, když chceš založit firmu a jezdit s tyrákama, vozit potraviny a být milionář, tak to k tomu všechno máš ty peníze, ale z toho už platíš daně z toho příjmu a dost vysoký, třeba 50% z toho, co máš navíc z toho podnikání nebo z té práce. No ale ty, když nechceš, ty, když můžeš studovat, tak si prostě máš furt těch 30 tisíc. Ty, když se chceš starat o děti, chceš být doma s 5 dětma, tak seš furt doma, staráš se o ně. No a oni to takhle zneužijou, že budeme mít podmíněný příjem, co z toho udělají. No, když seš umělec, že jo, nebo maluješ. To chtějí navázat na to očkování a tyhle sračky všechny, že jo. No ještě tady to, no. A dávat nám kredity, ale tam přitom si měla, že ty chceš být spisovatel, píšeš 3 roky knihu třeba. Nemůžeš, nemáš peníze, co máš jíst. Maluješ v obrazy, nebo já nevím, stavíš baráky. Tak to trvá, než ti přijde ten příjem, tak proto máš tu dávku. No. To byl takový lidský nepodmíněný příjem, ale to, co by myšlej teďka, to je... A oni vezmou tuto myšlenku, která je v základu ušlechtilá a správná. Celý to přetočej, obalej do mraku lží, že jo, a znova zneužijou.
hned, kdo to nechtěl přijmout, takže podporuje ty lidi, co nechtějí dělat, že práce šlechtí a jako tam dávají, že někdo, kdo nepracuje, tak prostě je nemocnej. Ale on může jaký tvořit, že on nepracuje, aby za to měl peníze, on může tvořit. Dělat sochu. Takže každý nějak musí pracovat, a zrovna tak někdo potřebuje chvilku odpočinout, ona se potřebuje starat o děti, nebo o nemocnou maminku, nebo ty jsi nemocná, tak tam máš ten příjem, že můžeš existovat. A oni tady z toho udělají nepodmínečný příjem, že ti dají teda 10 tisíc, ale možnost, který nevyžiješ. A ještě budou dělat nějaký body, jestli máš uhlíkovou stopu a jsi maslo a navočkovala jsi se, takže žádný bodík. Ze všeho udělají úplně nějakou... No tam to ještě chtějí udělat tak, že když se nenavočkuješ, tak ti nedají nic a nechají tě normálně chcípnout hlady, že? Hmm? Oni nás do toho nebudou nutit, že? Hmm. Ale... Rozmyslíš, až budeš mít, prostě si... eliminujou. Řekneš si umřu, ale možná za týden v lese na kořínkách. No je to hrozný. Je to hrozný a není z toho cesta ven moc, no. Ale opět vede dovnitř. A jakoby... Dodu té země ještě k tomu. Jediná cesta ven je dovnitř. A ještě dodu té země. Já asi vypnu tu kameru. A z ulice pořádně, mimo. Ježiš, už se to tady zase. Tady šli ještě takhle projít po okolí a... Já jsem opět našla nádherný převis, tamhle dole. Si radšte všimnout. Takovýhle krasavec převisovatej. Tady jsou takovýhle jeskyně. Tady je krásný převis, ve kterým by se taky dalo vegetit. To tady je dobrý převis a tamhle další. No to už jsou převisy, které by se fakt daly normálně zabydlet. Co je tu kosa? Hmm. Viděla, no. Já si myslím, že no, těžko říct. Můžou, no, tak no, uvidíme, Lendule, co se teď stane toho 6.7. dubna. No, Nibiru poletí k oko. To nevím právě, no. A mám takovou tuchu, že to bude další zkouška. No, trpělivosti a toho, jak dokážeš ovládat myšlenkama tu realitu. Jo, tak já na sebe tak. Tamhle ta jeskyně. No a takhle si vím, že tohle se táhne až do jsou to samý skály, takhle. A jde to až k těm teplickým. Takže třeba 20 km. 20 km takovýhle skal všude, kam se podíváš. Jo, slunce se na pár facek, nebo to nevím. Ale ten srub je fakt kouzelný, ten je úplně pohádkový takhle odsaď. Jak perníková chaloupka, přesně. Pojď, ještě se podíváme tady do té jeskyně, nebo k té jeskyni. Tady je jeskyně za tím srubem, vchod do jeskyně a Milan zná někoho, kdo od toho má klíče. Údajně jo, no, říkal mi to Milan, že by tam měla být jeskyně, vchod do jeskyně, to nevím. Já jsem v životě nebyla, ani jsem do té doby, než mi to řekl, nevěděla, že je to... Já taky, já jsem si myslela, že je to hajzlbudka, nebo tak něco. Ne, tam je vchod do jeskyně, prej. No běhle, když budeme chtít. Říkám, že zná někoho, kdo od toho má klíče. Pojď, půjdeme tudy. To nevím, Lendí. Já jsem tam skutečně nebyla, ale předpokládám, že když jsem viděla jakoby ten dokument o tom Poseidonu, takže se tam bude slaňovat. Jsou takový detailíčky, co máme cestou. Takový krásný skály. Krásný. Ale letí po držce, myšpůle má monokla přes celou hlavu, ty vole. Teď chci mluvit po té krkolovné cestě dolů. Hele, tady je kost, Lendule, tady to nějaký turista nedal. Zůstala tu po něm stehenní kost. Že vlastně ono součástí té introspekce je vždycky to, jakože když si člověk ty svoje vlastnosti uvědomí, že jo. Takže se samozřejmě tak nějak snaží změnit. Už je nevytěšeně, že už je jakoby přijme a chce s nima pracovat, nebo ono vás to tak nějak donutí. No a to je právě hrozně dobrý na tom všem, že i když si jako člověk říká kolikrát, že tohle prostě nezvládnu, že to, jako já nemůžu přestat kouřit, protože kouřím celý život a to zkrátka nejde. A, co, jo? A najednou přijde chvíle, kdy se dostanete do stavu, že vy sami to budete chtít změnit. A že vás samotný to začne štvát a jakoby zkusíte to, že jo.
Když o nic nejde, no tak to zkusíte, když to nepůjde, když prostě budete mít takovou chuť na cigáru, že to nebude překonatelný, no tak si dáte cigáru, že jo. Ale je blbost to aspoň neskusit. A když to pak člověk zkusí, ať se to týká skoro čehokoliv, i takových věcí, které si zdánlivě myslíte, že v životě nemůžete podat, tak najednou zjistíte, že to dáte. Ty šílený pavouci, který jsou vám nepříjemný a bojíte se jich a představa, že vám tohle zvíře vleze do spacáku, ve vás vyvolává totálního zhnusení, strachu, že jo, a potřeby útěku a tak, tak najednou zjistíte, že vám ty pavouci nevadí a že si ho klidně vezmete do ruky. No a taky to se spoustou dalších věcí, takřka se všema. Takže to je taky dobrý, jenomže abyste to mohli s tím začít nebo se k tomu dostali, tak právě se musíte nejdřív jak si poznat, abyste si tyhle své vlastnosti blbý, který nechcete mít a přitom máte, zatím uvědomé. Takže teprve pak se s nima dá. To je lenký. Nebyla si tady a teď a bum. Protože jenom tady a teď to zvládneš, přesně tak. Hele, a tady jsme došli na nějakou cestu, kterou nevíme kam vede. Ale nikam snad vede, hele, a tamhle má někdo nataženou světlení, člověče. Že je to lenko? Páska, no to je páska, aby se sem asi nechodilo, víš? Je zakázané území nikoho. Území rysů. Divoký šelem. Tohle místo je geniální v tom, že je to právě ten potok. Takže je tady voda. Což je dobré. Chceš ruku? Přesně tak. Hlavně si to uvaříš a napiješ se. My jsme dobloudili až na okruh. Ale potřebujeme jít tam, aby jsme došli na zápoč. A tak to nevadí, tak půjdeme po tom okruhu. A někdy si tam můžeme taky zajít. Kdyby si chtěla. Ne, na okruh, jakoby tam půjde stupy. Tady zřítil. Lenko, pojď se podívat. Tady máš ukázáno, jak to dopadne na to, na co jsi se ptala. Tohle to je krasavec. Kořen krasavec, dvojkořen. No a tady je ještě sníh. Zatímco všude už je jaro. Tady na dně rochlík ádlu je prostě chud, ještě zima. A pěkně to kouže, Lendule. Nemáš hrneček, Lendule? Tady je pramínek. Není tu hrneček, no, bohužel, no. Tak to udělám z hezkej košínek. No, držba, já, to tam je napsáno? Ne. To jsi si vymyslela. Aha. No jo, no. To je jasný. Budeď by ne. Budeď by taky ne, Lendule. Tak já jsem se vrátil do toho kameru. Tady jsou všude takové zvláštní jámy. Člověk občas může mít až strach, že se tam propadne. Že to není zrovna moc hluboko. Ale jako zaučet tam někam hloubš. Dělám to s láskou, uvidíš, bude to.
a pak dojde tomu někdy, až by to třeba na podvod, nebo takhle. Natočím si kouzelné místo jménem Zábor, což je tamhle ten kamenej srub. Vlastně tady začíná taková louka. Na jejíž konci tady parkujeme auto. A vlastně tenhle ten srub Zábor je taky moc hezký místo. Kde jsem párkrát přenocovala a je to tady fakt slušný. A muselo to tady být nádherný, když se tady kdysi bydlelo, protože vlastně tamhle v těch stromkách dál, tak tam jsou jakoby trosky nějakého kamenného domu, co tu stávalo předtím. A ta Zábor je docela hodně známá, takže ono se tady asi bydlelo už opravdu dlouho. Takže to je srub Zábor a Držbach. Hele, a tady jsou kládičky na můj plot úplně ideální. Já tady při tom západu sluníčka natočím takovou rozlučku, takže se mějte moc hezky. My se s váma tady s Lendivou loučíme z dnešního výletu. Ahoj vám všem, já už nemůžu. Lenka pozdravila na konci videa, ahoj vám všem. Takže ahoj vám všem, mějte se hezky do příště a já snad to tempo natáčím videí trošičku zrychlím, no, zase. A nenechte si to od těch fašistů líbit, pijete jenom jednou a to žít svobodně a s úctou k sobě samým. A mějte se rádi, protože jiná jo, a hlavně všechny cesty odsaď vedou jedině dovnitř, nikam jinam, jo? Kdo by si snad naivně myslel, že nějaká cesta vede ven. Je to někam pryč. Tak to je hluboce nic. Kde máme to auto? Jo. Já bych ideální by bylo, kdybychom nabrali ještě nějaké ty kulatníky na ten plot. Takový ty, jak byly dole na té Záboři, ty byly úplně značka ideál, jenomže táhni se s tím až sem, že jo? Já vím. A já je potřebuju taky. Ne, ty jim brát nebudu, to je jasný, že už to nejsi neudělá, ale... Nevidím, no to je šišatinka. Jako monokulatý to je, ale zároveň je to tak šišatý, že je to nepoužitelný. Pro ten účel, pro který to chci. Já možná tam po sobě sekám nějaký podél té silnice, to mi přijde takový nejschudnější, to nikomu vadit nebude. Aspoň se udělají prořezy, to by mi měli ještě poděkovat, nebo mi to případně i zaplatit.